Opakování, strana 11, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Pustíme se do čtení slovní úlohy. Na dovolené v Řecku, řecká vlajka, jsme zaplatili za výlet lodí do Turecka, turecká vlajka, 64 eur. Za výlet autobusem 9 eur a za návštěvu muzea 5 eur. Čekají nás tři otázky, takže si vezmeme sešit, linky nám naskočily a napíšeme si zápis. Takže na dovolené v Řecku to tam sát nebudeme, jsme zaplatili za výlet lodí do Turecka, tady je důležitá ta loď 64 eur. Takže, že jsme jeli do Turecka, to taky není důležitý, já si napíši loď, do zápisu loď a 64, ale jednotky tam musím napsat: 64 euro. Za výlet autobusem 9 eur, takže tady si napíši jenom autobus, to bus. Zápis by měl být co nejstručnější, 9 euro, ale také co nejvýstížnější. A za návštěvu muzea 5 eur, takže muzeum, muzeum, výborně. A kolik to bylo? 5 eur. 5 eur. Tak, vezmeme si pravítko, zápis podtrhneme, výborně. A jdeme Ačko jdeme na A, zadání. Kolik eur jsme zaplatili za výlet lodí a, a, výlet autobusem? Takže které řádky použijeme? Použijeme první, 64 a tentokrát jednotky psát budu. 64 euro plus za výl lodí a autobusem. Takže tenhle ten řádek plus 9 euro rovná se 64 plus 9 rovná se 73. A když jsem použil jednotky, zapíši i jednotky. Jaká bude odpověď? Kolik eur jsme zaplatili za výlet lodí a výlet autobusem? Za výlet lodí a výlet autobusem jsme zaplatili 73 euro. Takže se podíváme. Ano, máme to. Máme to dobře. Tady v příkladu nejsou použité jednotky, to můžeme také tak udělat, ale nesmí být použity ani ve výsledku, ale v odpovědi, kterou zapíšete za výpočet, tam už jednotky vždycky musí být uvedeny. Takže to je Ačko, budeme pokračovat B. B. Kolik eur jsme zaplatili za oba výlety a návštěvu muzea. Takže za oba výlety to jsme počítali předešlém úkolu A, takže to můžu jenom obsat a vím, že 64 eur plus 9 eur Euro rovná se 74, ale já k tomu ještě přidám tu návštěvu muzea a ta byla 5, takže 73 plus 5 euro rovná se 78 euro. Takže za všechno jsme zaplatili 78 euro, podíváme se na doporučenou odpověď a tady ve výpočtu použili už hotový výsledek z zadání A a k tomu připočítali 5 euro, ale zapsali jenom 5. 5, nepoužili jednotky, za oba výlety a návštěvu muzea jsme zaplatili 78 eur. Výborně. Takže to bychom měli B a teď C za C. Okolik eur byl výlet do Turecka? Ano, je to turecká vlajka, že ano? Aha, ano, do Turecka dražší než výlet, než návštěva muzea, takže takhle budem porovnávat. Výlet do Turecka, to byl ten výlet lodí a muzeum. Takže když něco porovnávám, tak od většího musím odečíst to menší. Takže 64 eur minus 5 euro Rovná se, kolik pak se to rovná, kdo mě napoví? 59 euro. Takže ten výlet do Turecka byl o 59 euro dražší než návštěva muzea v Řecku. Podíváme se na odpověď. Tady si přitáhneme. Ano, je to tak. Výlet do Turecka byl o 54 euro dražší než návštěva muzea. Výsledek. Výborně. Tak, a na co bychom mě měli ještě zapomenout? Jo, zadání vytvořte další úkoly a vyřešte takže můžete různě porovnávat cenu autobusu a muzea, loď a autobus, ale víte, co by bylo velice zajímavé, kdybyste si vzpomněli, kde jste někde byli a zkusili si takovou slovní úlohu podobnou vytvořit na základě vlastních cestovatelských zážitků a toho, kde jste co, za co zaplatili. Zkuste to, můžou to být velice zajímavé slovní úlohy.